Lidi, já jsem Wizard, ale dneska pro vás mám otřesnou zprávu, jelikož Cody zahynul tragickou smrtí, přejela ho ponorka, takže video bude vlastně jenom se mnou. No. Neruším. Wizard u dalšího videa. Všichni vás zdraví, Cody u dalšího videa. Jelikož jste při vyzázku prvním udělal dítě! Jelikož jste při vyzázku dali 250 zhlídnutí nebo kolik, tak jsem se rozhodnul pro další. Je tu se mnou konečně Cody, tady ho máte a jdeme na to! Takže první otázka, jaký byl náš největší trapas ve škole? Jednoho krásného dne, když jsem vstal a šel jsem do školy, došel jsem do školy a čekal jsem šťastně, než nás pustí do třídy. A najednou jsem ucítil strašný smrad. Odhadoval jsem, že někdo vyšlápnul hovno. Jakmile nás pustili do třídy, tak jsem to nahlásil paní učitel. Paní učitelka se rozhodla, že to společně jako třída vyřešíme. Tak jsme šli všichni do šatny, všichni jsme to šli vyšetřovat. No a do toho hovna jsem vstoupnul já. Jelikož Wizard měl otázku, tak já budu úkol. Mám za úkol vykřiknout z okna: zdraví vás Cody u dalšího videa. No. Zdraví vás videa! Cody u dalšího videa! Úkol splněn. Cody, otázka na tebe. Koříš? Jak koho? Chceš někoho, kdo není youtuber a byl by skvělý youtuber? Jo, znám. Třeba Zeman. Představte si ty jeho vlogy. Jaká je tvoje oblíbená barva? Zelená. A modrá, a černá, a fialová. No, to je zle, co? Ne? Ne? No, takhle prosím. Myslíš si, že jsou peníze všechno? Já si to úplně tak nemyslím. Třeba peníze nejsou dinosaurus, že jo? Takže pro tohleto video by bylo všechno. Já se s vámi loučím a čau. Čau.